neboť mi bylo přání s písním živou. Dobrý den. Dobrý den, tady posluchačka Vendula. Já bych chtěla zahrát a pozdravit všechny opozdilce, kteří dojíždějí na náš jarní sraz adoptovaných chatů do Dox. Pěšíte je krásně. Děkuji. Není začal. Zdravíme Domáchova kraje. Mějte se naslyšenou. Always Bon Jovi. Za 7 minut bude 12:30. This Romeo's bleeding.